Kurva, on to zase nejde otevřít, ty vole, zase se to zaseklo. Tak, ty vole, jsem utáhná šňura od hajzlu z té práce. Tak pustíme si, tak, co to zase ta kraxna komunistická nejechá. Tak, super. Dnes se představil nový osobní automobil Škoda Felicia, byl představil, co to, kurva, do prdele. Pičo, nás dávala, kde jsi, ty vole? Kde je, asi na hajzu. Co to, pojď sem, ty vole. Co, ty pičo, pojď ty chceš pomoci mít anální sex, vole. Nechci mít anální sex, no, nazdar, dobrej, sousede, ty vole. Co to je, Tesla? Ne, to je, to je ta nová Felicia, ty vole, co představili teďko nedávno. Počkej, držu po chvíli. No takže, no prdele, já, no prdele, kurva, no prdele, ty vole, tady koko, prdele, kurva, ty jsi koko, vole, hledáš narny, no prdele, já, kde nehledám, já, buzerant, ty vole, já jsem to buzerantický porcelán, kurva, tak jdeme se dívat, ty vole, je, pičo, nehledala, počkej, držu, vole, chci poslouchat. On přestal vynechávat zvuk, ty vole. Ale začal. Čum, vole, chceš to houpací křeslo opravit? Jo, ne, nechci. Já mám houpací křeslo. O co to dělá ten imbecil? Však mi někde nestaví cripple caru, vole. Aby se neposral. Aby tě ohromný Karel, vole. Jaký ohromný Karel? To je ten soused, vole. Co tam? Já, kurva, já jsem se řízla. Teraz máš jenom 4 prsty. No protože jsem radioaktivní svině, ty vole, já... A já taky. To mi upadlo, vole, po tom, co jsem si je usekl, když jsem, vole... A čím šujnem? Když jsem měl ještě malucha, vole, a zpravoval jsem ho, tak jsem si ty prsty omylem usekl. No, vole, máme půlko. Tak, neptej se mě, odkud jsem to vzal, ty vole. A líbí se ti, ty vole, ta nová Felicia, jak tam představovali? Ne. Ty vole, to je takový... To si koupím místo toho favorita, co jsem si chtěl koupit. Tak, přiběhu to myslíš, tam. Myslíš, že bude facelift? Ne, no možná něco bude, vole, Polonez taky měl facelift. To je pravda, vole. Tak, nabiju to ty tam, vole, ty by to za toliko do čuráka. Vole, navrtej to tam. Vyvěr tam díru, vole, tou starou Teslou, vole. Tak, zašroubuju. Ty vole, komunistické mekeše rubí ještě. Á, kurva, jsem tam plohl, vole, plepl. Tak, není tam vlastně nějaký malej, vole. To jsem koupil tam ty babky, vole. Ty vole, zavázat. Ty vole, hrajeme si tu na mumie, vole, děláme cripple caru. Děláme cripple caru. Já jsem se řízla. Jsi fakt koko, vole. Ty vole. Kurva. No, máme to, vole. Nádhera. Můžeš se houpat, pičo. No, super. Až mi mobil do kalot spadl. Jaký mobil? No, Nokia přece. No, aha. Vole, jiný není, vole. Tam maximálně, pičo, nějaká ta srdce. Kurva! Kurva, já jsem se posral z toho. Udeš to, počká to, vytahám z toho. Až jsem se z toho posral. Já taky, vole, jak jsem spadl, teď mám kalhoták hovno. Ty vole, vytáhnu, kdo tam narval ty šruby? No ty vole, já jsem tam dal šroubovačky. Kdyby věděl, co tam budu dávat. Tady ty šrouby si tady dám nastil, jo? Víš, že se staví tam dva benzínka uprostřed města. No pojď, proč mi to říkáš teďko? Víš, jaký tam mají ceny? Ne. 3 koruny. Ty vole, co to je? Neptej se, tady chybí levo, lowrider. No, počkej, tak já se to posadím. Já, ty vole, co to říkáš? Dobrý, vole, dobrý, ty dobrý. Vole, jo, to je houpání alespoň konečně. Tak vole, jdeme se koukat tu novou pravdu. Jdeme se koukat ty zprávy, ty vole. Ty vole. O, a kurva! Bože, jsi v pohodě? Víš, za chvilku, vole, tady máš hovno, vole. Tak zavážeme, tak kripla, svážám, já tě tomu svážu, vole, ty čuráku, nehraj se, já mrtvám, pičo, vole, to ti tak uvěřím, vole, ještě se tady poblej, ty vole. Počkej, já jsem živý. No seš, vole. Já myslím, že jsem mrtvý, vole, tak to je lepší. Věděl jsi o tom, že tvoje dcera má loutky. Já nemám dceru. Tak kdo teda se jmenuje? Patová matice. Patová matice, vole, to je asi ta sousedka, myslím, tady odsaď. Počkat, co? No. Počkej, ty jsi prcel. Super. Ne, ne prcel. Já jsem furt panic, je mi kolik, vole. 40 let panic. No, a jsem panic. No. Aha, vole, no tak se houpej, pičo. Tak já mám nápady, vole, 10 letej. Ty vole.
Můžeme si ty ruce odvázat. Ne, nebudu si je odvazovat. Ještě mi to strš do prdele, vole. Natruš to tam. Aby se neposral. Tak, a já ti budu zoupávat, pičo. Tak, to ano se nepřetekne, vole. To je železné. To je super. To je železokomunismus, tak. A je to, vole, v dupě, vole. Ty jsi taky železokomunismus. Tak, a můžem se koukat na ty zprávy. No, ty vole, to je nádherný. Tak. Akorát zase ten zvuk, vole, nechce jít. Ale čemu už jde? No, takže dnes byla taky představena nová mikro... Kurva, zas ten zvuk nefunguje, no piči, vole, já se na to vyseru. Kurva, proč mě nehoupeš, ty vole? Ale není tam nějaký nový moderátor? Ne, není, tenhle tam byl. Dnes bude plošno a slunečno. Pičo, proč nefunguje? Já, kurva! Ty vole, kokot vyletěl. Kurva, drá. Tak, pičo, než... Kurva, kde je zas ten imbecil, ty vole? Co to? Počkej, vole, kde jsi, debile? Co já tady slyším, ty vole? Co? Počkej, není on pode mnou, ty vole? Ty vole, já tady... Já jasně, ty vole, jsi tebe placka, co tady děláš, ty debile? Počkej, já tě napouknu. Pičo, nešlap po mně, vole. Já tě napouknu. Ty vole, ty tvoje špeky, vole. Dobrý, všechno v pohodě, ale nemusíš po mně šlapat, ty debile. Nevadí, pojďme se dívat na tu televizi. Ty vole, my máme hupací televizi. Ty vole, nový moderátor. Jaký nový moderátor, tenhle tam už je? Dnes je Zeman, co? Ty vole, ten se hodně plete, pičo. Zase začal vynechávat zvuk.